zvěsilá jízda. Takže moje kamarádka, já mám zlomenou nohu, jak vidíte, a takhle mi kamarádka vozí. Váro, ale jako... Tady máme diskotéku v pokojíčku a já bohužel nemůžu drsat. Vrata. Páčej ty demenda. Neříkej mi tak. A co jako? No takhle to. No ale tě, já taky. A kam s tou nohou, jak mu to bolí? Babče, jeď. Směrem. Hej, jako... Bacha, pobudu. Váro, to je přímě, příště mi přigurtuj. Pane bože, ona mi pokládá. Váro, tyhle, mám zlomenou nohu, jako, tyhle. Pane bože, ty jsi blbá. Váro. No, tak to je paráda, no. Tak jako, takhle. To vypadá. Bary. Pane bože, ty jsi... Tak jen dojet.